Takže jak se jmenuješ? Jirka. Jirko, chodíš teda do první třídy, jo? Jo. A tak třeba co ses nejvíc těšil? Na čtení. Na čtení, rád čteš, jo. Kolik je vás ve třídě, nevíš? Hodně, málo. 26. To je vás víc než nás. A je vás víc holek nebo kluků? Nevíš, dobře. Chodíš do nějakého kroužku? Na češtinu. Takže chodíš třeba do družiny? Jo. A baví tě to tam? Dobře, jo. Máte třídního učitele nebo paní učitelku? Učitelku. A je dobrá? Dobře. Tak děkuji za rozhovor.